Wow. Wow. Look at you. Vítejte na Měsíci. Jsme v Reykjavíku a právě jsme nechali na autobusovém nádraží náš kufor a jdeme se tu projít. Jdeme si projít centrum města a kouknout se, co tu všetko je. Zatím highlight je asi turistické centrum, kde jsme teď byli. Kouknout se na velkou mapu Islandu, kde to vlastně budem. A teď se jdeme kouknout do centra města. Tak toto je zatiaľ asi najviac ľudí, čo sme videli, odkedy sme prišli na Island, keď nepočítam letisko. No. Halo? Obed? Islandik. Approved? Môže byť. Může být. Táta říkala, že musíš na Islandu 3krát klidnout proti větru a tak dáš pustu Bohu ve Valhalla. Jdeme na to? Kamča Viking! Kamča Viking, 3krát klidnout proti větru. Tak vítajte na doposiaľ najmenšom letisku na svete. That's it. To je všetko. Obchodík tu. Batožina tu. Letadla. Mistr Vrtulka. Čím to letíme? Mistrem Vrtulkou. A je zase zima. No tak vítejte v našem novém bytečku. Tady bydlíme. Tady máme naši 1,20 m postel. Stolček s výhledem. A tam vzadu někdy budu pracovat já. A Jaro tady, když všude možně venku. Záchodík. Sprcha. Easy. Tak čo, myslíš, že to pojede? Ale jo, pojď, jdeme. Dneska máme svůj první day off. Jedeme na Puffiny, to nám doporučuje tady ostatní v práci. Máme jeden den volníčka, zítra jdeme se do práce. A je to něco na 2 hodiny cesta autem. No, každopádně se extrémně těšíme, že něco uvidíme, protože žijeme v zemi nikoho. A tak jdem. Naše první zastávka, odfoukně to. Coffee time. Coffee time. Teď to podržím. Island. Ona štátoš. Čo sme chceli povedať našim sledovateľom? Čo sme im chceli odkázať? Sú tu muchy. Na Islande sú muchy, nechoďte sem. Jsou tu muchy a v létě tu je zima. A v zime tu je mega zima. Jdeme explore ty krásy toho Islandu. Proč sem ty lidi jezdí? Zatiaľ sme to ešte nepochopili. Zatiaľ nie. Je to tu iné, je tu také výnimočné, špeciálne. Vyzerá to jak iná planéta.
Vyzerá to taky trošku, takhle si nějak představuju, že bude vypadat Mars za několik tisíc let. Áno. Taková púšť, kamenie a sem tam zeleň, když jste laky. No, to je... Ešte muchy tady. Keď začneme zavlažovať na Marse. Tak ja vypínam to, máme tu veľa much. Vidíme sa o chvíľu. Čo si videla? Sex, pufinou. Puffin sex. Puffin sex. Puffin sex, čo som... Viděli jsme pafiny a byly mega cute, úplně ňufíky. A jsou monogamní, jsem se dozvěděla, že si musí najít svého druhého pufina jednou za rok. A mají fosforeskující zobáčik. A nejstarší se dožívá 41 let. Wow. A každý rok si hľadá nového pufina? Jo. Čo mají pufin? No a co se týče jídla na Islandu, tak dneska máme první den volna, takže se jdeme konečně nakoupit. Máme chlebík z roboty, čo tam pečou, takový na sladko pochybnej. A sýr, čo jsme si vzali. A k tomu jabko. No co si budem? Je tu léto, ale jak můžete vidět, tak jsem nabalená, protože tu je zima. Takže si můžete představit, že tady asi moc ovoce zeleniny není. Dováží se to a něco na farmě máme, ale moc toho není a dodávky nám nechodí nějak extra pravidelně, aby se to doskladňovalo. Takže jsme teď mega zvědaví, co bude v krámě, aby jsme si nakoupili taky něco zdravé. No ešte predtým, než si pôjdeme nakúpiť, vám pustím malú ukážku toho, ako to u nás na farme vyzeralo s jedlom. Milujem nakupovať v supermarketoch v nových krajinách. Tak, konečne sme našli naše oddelenie. Hej. A majú tu omega-3 rybičky, kupujeme. Rybičky. Čo to máš? Morskou řasu. Vôbec sme netušili, že na Islande niečo takéto existuje a už vôbec sa nám ani len nesnívalo o tom, že to niekedy zažijeme. No podarilo sa nám na vlastné oči vidieť deň, kedy nezapadá slnko. Pre nás veľká vec a pre domácich iba ďalší letný deň. Tak dneska je náš druhý den day off
a oba dva jsme hrozně unavený. Nechtěla se nám moc stávat, přišli jsme do postele až něco po půlnoci, ale byl by to hřích zůstat doma, tak jsme se hecli a i tady v tom počasí, i v tomhletom deštivém počasí jsme si řekli, že pojedeme na výlet a jedeme kam? Do města. Jedeme do Akureyri a po cestě jsme se zastavili teďko na termálních pramenech. Tak dneska jsme šli na Hverir, což jsou termální půle, to je vlastně nějaký bublec, pak nám to ukážu. A pak vám to ukážu zblízka. Má to až 200 stupňů Celsia, takže nemůžeme chodit moc blízko a smrdí to jako stará vajíčky. A je husté, že tam je to prostě zelené a tu jste na měsíci. No a když jste chtěli vidět, kde je vstup do pekla, tak ten je tam. Tam je pekelná jáma. A chtěli bychom ještě navštívit, chtěli bychom se ještě zastavit na vodopádu. Kde jsme? Wow, nevím. Nějaký vodopád. Mega. Decent. Těším se, že se budeme pod takovým vodopádem koupat. To doufám. No, vidíš? Tu je veľa ľudí, tu sa kúpať nedá. Nie. Ale je to tu krásne. A uvidíme, co všechno ve městě. Ale myslím si, že dneska hlavním bodem dne je někam jít do termálu, do vodičky. Protože je zima a chceme sa zohriať. Takže ideme tu na divoko, do teplého prameňa pod vodopádík niekde. Sa uložiť. Kamča povedala, že je zima. Potrebuje rýchlo do vody. Máme čo bez tých rýbňák. Takže asi tak, no. Otužili sme sa. Akože teplá vodička, super, krásne. Ale potom vysť z tej vody a obliekať sa. Hej, nebyla až tak horká, ale bylo to mega top, ale mega zima. No čauko, tak dneska jdeme na velrybky. Ano, Já se extrémně těším, to je můj životní sen, vidět velrybu. A včera ji dokonce viděli skočit. Tak doufám, že uvidíme plno velrybky. A než tam dojedem, tak nás čeká cesta z Mordoru, ze země někoho ještě tak hodinu. A Jaro se mega těší, protože jsme to včera jeli. v kuse. Chceš sa takde dostať? Musíš 7 hodín v kuse rovno 150 po diaľnici, ktorá nie je diaľnicou, ale non-stop. A nemůžeš ani 150, musíš 90, jinak dostaneš pokutu. No. Ještě horší. Co máš? You forgot something? Okay, let's just find them. I'm gonna get their ticket. I just forgot that there were. Yeah, no problem. Wow. Look at you. No ještě nesom o tom. Jaro ještě nie je. No, ukáže jako na to. Like a pro. No, plný kondom.
Díky. Díky. Jo, viděli jsme velký, plno. No viděli jsme jednu podle mě, ale byla krv. Hej, jedno, a viděla jsem i skrz vodičku, jsem ji viděla. Jo. A bylo super, jak se tam objavila hneď těsně před loďou. Úplně hneď na začátku. A nakonec nám pěkně zakývala s mostíkom. To super. Mega krásná. Mega. Stálo to za to utrpení zimy a jak to možné. A mořská nemoc. A mořské nemoci. Jo. A bylo to super. A ještě na speedboatu. Jo. Trošku nám bylo aj zlé, ale nedokrcali jsme se, zvládli jsme to. Hej. A speedboat byla topka, no, akože oveľa lepšie než obyčajná loďka. Boli sme hneď pri tej velibe, hneď jak sa objavila, hneď vyšupoval to. Hneď sme tam boli. Hej. Super to bolo. Hey. Neskutočné. Oh my god. Wow. Have you got the rope, Tony? You got the rope? Where is the rope? Ah, yeah. I see. Can't really miss it. So nice. At least about Tomáš, I'm sure. Go to the end, you know. When it's lower. Yeah, we have professional here. Yeah, a terrace maker. Terrace, no doubt you are. Tak, k tomuto miestu vám musím povedať pár slov. Poloha tohto miesta je prísne tajná a vedia o nej iba domáci. Nazýva sa to Tukrek, pretože je to doslova prasklina v zemi. No čo je na tomto mieste najlepšie je to, že je naplnená kryštálovo čistou vodou. A vďaka tomu, že sa nachádzame v oblasti s vysokou geotermálnou aktivitou, je táto voda zohriata na príjemných 35 až 40 stupňov Celzia. Keďže o nej vedia iba domáci, tak sme tu vždy úplne sami. Cesta sem nie je najjednoduchšia a treba sa zorientovať v údolí pokrytom storočnou lávou, bez akéhokoľvek značenia a bez vychodenej cestičky. Toto je pravdepodobne ten najlepší zážitok, čo mi mohol Island ponúknuť. Poďte sa so mnou pozrieť na to, ako to tu vyzeralo. All good? Yeah. Thank God I'm not wearing fake lashes. Melt. They are fake? No. No. It's a big
I love you. Ready? Yes. Ready for the cold tip? Yes. Aj. Práve sa pozeráte na vodnú prehradu, ktorú dali majitelia farmy vybudovať na ich pozemku, aby nám produkovala časť elektrickej energie, ktorú farma, reštaurácia, ale aj hotel denne spália. A keďže voda má aj v lete asi tak 7 stupňov Celzia, my sme sa ju niekoľkokrát rozhodli využiť na otužovanie. A bola to naozaj pecka. Spoko. Second one out. First one out. Let's start. Call me. Look at her. Still in the water. Going crazy. Čo vrčíš? Popík. Čo nám povieš o týchto French fries rocks, alebo spaghetti rocks? Jsou překrásné. Vznikli vo fritéze. No, fritéze. Je to na Islandiku. Jo. Ja som gejša. Dneska som tu na gejšiu. Už můžem? Jo, bež.